Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. Pupa, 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 pupa. Pupa, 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 pupa. Pupa, pupa, pupa. Ja, pupa, pupa. Vrečer, vrečer. Světlo přibito, můžeme začít. No a nic, já vás vítám v 33. manéži. Že když byla takové to přítmí, já jsem myslel, že tam je prázdná židle. Jak se rozsvítil, on tam Černoch. A tě vítám, černý bratře. Já bych chtěl poděkovat našim sponzorům, a sice Háme Babice, Řempo Holoubek, Starobrnu Brno a samozřejmě našemu mediálnímu partnerovi TV Magazín. Děkujeme. No a totiž je to 33. manéž. Tak já jsem se postrojil jako bílý klaun. Bílý klaun, promiň. Já vím, co to je být černý, já jsem hrál černýho barona. Bílý klaun musí být trošku, on je šéf totiž, on je takový aristokrat, on ovládá ty augusty, ty klauny, rozumíte, on je takový ohebný, trošku dekadentní, musí být také trošku apolitický, víte, já nemůžu ani pořádně zaviktorkovat. Špatná Viktorka. Já nemůžu ani někomu se posmívat. A taky musí být bílý klaun takový trošku takový aristokratický, dekadentní, trošku možná takový asexuální, takový jako... No a je to takové slavnostní, blištivé, no to potřebuje 33. manéž. No tak začneme, ne? Já mám pro vás takový bombonek, já mám pro vás dvojnásobného šampiona světa, v žongláži s westernovými pistolemi. Ta soutěž se odehrává v Americe, v Las Vegas. On tam by jel, bo z Prahy od nás, teda od nich. U nich od nás. Jel tam a představte si, přijde Čech. A teď mezi ty pistolníky, rozumíte, oni jako to má... A teď přijede Čech. Hrgo, teď mi spadla pistole. A on vyhraje, to jako kdyby přijel Američan, já nevím, odkud, z Texasu někde, a vyhrál by soutěž v odzemku. Taky bychom byli naštvaní. A on se bude ještě navíc, on se bude Jindřich Zobl. Vidím ty ceny vyzobl. Já bych ho sem tady pozval. Jindřich Zobl. Jindřichu, já tě vítám. Tady v manéži dvojnásobný šampion. Ty pistole, můžu si vyzkoušet pistoli? Samozřejmě. Hrgot. Počkej, já si to musím. Herko, to je těžký, člověče. Je to nabitý?
Je? Jo, je. Manéžová ruleta. Je to nabitý, jo? Samozřejmě, že to je nabitý bloku. Takže ty zažongluješ tady se mi to zbraněmi, ano? Tak je Jindřich Zobl, dvojnásobný šampion světa. Jindřich Zobl. Nezlob se na mě, jestli je to nabitý, tak ty bys musel umět prostřelit tento balonek. Jsou tady diváci, nic nebezpečného nebudu dělat. Teď si se přiznal, protože kdyby to bylo prostě nabitý, tak to prostě... Ty vole! Tak nějak. Ho. Já to řeknu, já to musím prozradit. Tady telefon musím prozradit. Já budu plonkovej. Jsem přinesl ten balónek. A jak on vystřelí, tak já jsem měl za úkol tady tímto prstníkem, který má takový bodec, se dotknul do toho balónku. Dotknul si toho balónku, já jsem nevěděl, že to ale praskne. No prasklo to. Bolku, já jsem taky netušil, že jsi takový práskač. No počkej, ty jsi vícemistr světa v práskání. To je pravda. V práskání vícemistr světa, v práskání bičem. A on to naučil cikány. A oni se ho pozvali, oni hrajou v divadle Bez zábradlí, jmenuje se to Cikáni jdou do nebe. Do nebe. Do nebe. To je výkečný muzikál, bo až kdyby se to jmenovalo Cigáni jdou do práce, tak to je science fiction. Já si tyto žerty mohu dovolit, poněvadž já je mám rád. Tak prosím tě, teď ukážeš, co umíš s těma bičema, dokonce s dvěma bičema on umí. A on to naučil tyto výtečné tanečníky a zpěváky, které hrají Bez zábradlí muzikál Cikáni jdou do nebe. Bye.
Rko, někdy tak mrzí, že jsem bílý klaun. Ta volnost, ta svoboda, to bratrství. Já ho totiž znám. To je můj černý bratr, opravdu. On se jmenuje, krásně, on se jmenuje Silvia Jesus Silva Almarenga. Jesus, no 33. manéž, no tak Jesus. Silvio, pojď! Pojď! Silvio Jesus Silva Almarenga. Alvarenga, Alvarenga, já tě tady vítám, my jsme si ještě známe, my jsme spolu hráli ve filmu před 12 lety. Jmenovalo se to Dědictví a neb lehká dívka, hoši guten tag. A on tam hrál Černocha. A jsem hrál Bohuša. Pro ně to nebyl obtížný úkol, ale já jsem musel dát takového vesnického burana. Já, aristokrat, bílý klaun. Já, tam zazněla taková ta věta, jak jsme vlastně v té slávě, že jak tam sedíme. A teď vlastně oni vyženou ty Romy, ten vrchní teda, a vy si tam sednete, a ten tam přijde a ten Bohuš říká, teda Bohuš to říká, já jsem to jenom napsal. Bohu říká, když cigána vyženeš, černocha obsloužíš. Co to je za pořádek? Hoši, nic, já nic, je dobré, já nejsem žádný rasista, já, pro mě cigáň jak černoch. To byl ještě u nás rasismus v plenkách. Pak se to rozbujilo, teď už je rasismus v důchodu. To bylo krásné, ale on je z Angoly totiž, Silvio, Jesus Silva. Počkej, řekni jednu větu z toho filmu. Rozumíš, jak tam jsme v té trávě? Pamatuj si tu repliku, ne? Jsme tam v té trávě a je takové to vedro, že jo? A teď jako jak se zvedeme, on tam ten advokát, podívej, jak krokuje, já říkám, ten Bohuš teda říká. No a ty říkáš? Tedy je páržák. Počkej, takhle jsem to nenapsal. No, kurva, tady je paržák. No. Já jsem si slíbil, že v této manéži nebudu používat vulgárních výrazů. Já mám na to lidi. A tam máte ale pařáky, co u vás? No, máme. V Africe, co? No, to se dělá z kukuřice, to je napoj alkoholický. Já myslím vedro. Jako kořálka se dělá z kukuřice? No. Že jsi to kluku neemailoval dřív? Z kukuřice, kukuřicovica. Teď my kolem toho jezdíme jako blbci. To jsou lány kořálky. Jenomže při naší smůle valašské by kukuřica dostala šárku. Nebo ctirada. A bylo by po kukuřicovici. Ty ale počkej, ale v Africe, víš, co mě na tom láká? Ty jsi tam, ty jsi pracuješ, co? Ty jsi tady studoval vlastně střední školu, pak jsi udělal vysokou, že jo? Ty jsi doktor, ne? Je to tak? No takhle se u nás doktoři netváří, ale. Doktor čeho, řekni? Zvěrolékař. Zvěrolékař, veterinář, no. Jak oni, a taky u vás jako ty zvířata, já mám teda hodně zvířat poměrně, máme tři psy, máme tam nějaký kočky, ano, a když přijde kuja, zvěrolékař, Zvyškova, oni poznají, že to je zvěrolékař. To bys nevěřil, jak ti psi to poznají. Teď si u vás taky jako, když ty jdeš, rozumíš, na se projít za vesnici a tam ti lvi. Zvěrolékař, to je krásné povolání. Krásné povolání. Ty, a vy u vás v Africe máte to pro nás tak tajemné a obesnívané mnohoženství. Že? Kolik máš žen? Ne, u nás je monogamie.
U vás je... To jsi mě zklamal. To jsi mě zklamal. To je můj sen, mnohoženství. Já bych vzal tak 6. Abych měl v neděli volno. Silvio, tak tam je monogamie, no tak tam je nuda. No tak si zaspíváte, zatančíte, že jo. Jo, a máte tam komiky? Máme. Jo? No. Máte tam klauny? Klauny asi ne, nemáme. Nemyslím jenom bílý. Nemáme. Klaun, hergot, že bys nám udělal, Silvio, ty máš přece smysl pro humor. To víš, že mám. Silvio, rozumíš, ty bys se udělal tak jako nám tady v manéži tu lajku. Dobře, proč ne? To byla první ve vesmíru, rozumíš, a ty bys byl první černý klaun v manéži. Můžeme to zkusit. Možná vůbec na světě. No. Jo, dáme? Musíme tě ovšem nalíčit, s tím souhlasíš. To nevadí. Pojď, pánové, jdeme na to. Počkej, jak já z černého udělám klauna? Z černého kamaráda udělat... Nějakou paruku bysme mohli dát, víš, takovou jako živou paruku. Máte tam parazity taky? Počkej, no ne, no jo, jasně, no bílou, dáme bílou. Počkej, já se tam odložím tady. Ty si připadám taky trošku jako doktor, víš? Netleskej! Ty nemůžeš tleskat, ty učinkuješ. Přece si hrajeme Hamleta. Já řeknu, bíči nebyde. Ty nemůžeš tleskat, Silvio. Silvio Jesus. Tak, krásně, člověče. Krásně. Počkej, já bych měl tady přidal jenom tohle. To my potom ve výsledném střihu samozřejmě zkrátíme. Jo, to má jiný rytmus televize, to je jasné. To už by lidi přepínali. Ale vy nemůžete. No člověče, nevím, jestli to je podařilo, to je jenom oštěp. Do ruky a vyrazí do kmenové války. No počkej, nos, to máš pravdu, Barinku, Barinku. Ty si prosím tě nos. První. To nedrží. Drží ti, no? Nedrží. Ale drží. A to vypadáš opravdu jako šaman teď takový. Nebo jako král, čověče. Vidíš, ono, ta čepice opravdu je tam něco aristokratického. Ubíš takový obyčejný král. Takový. Takhle, jdeme. Jdeme, vezměte tu židli, pojď. A teď ti dám jako krátký jenom takový kurz, ano? Jo? Normálně tak se uvolní. Jsme klauni, že jo? A jdeme pozdravit třeba lidi, ne? Nastár, ahoj. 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 Ten černý vzadu, to není stín. To je... Ahoj. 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 Já tak se trošku jakoby pohupuj. Uvolni se. Jo, a teď takový poděkování. Ča-ča-ča-ča. Jo. Ještě jednou. Ča-ča-ča. Já. Tak. Ano, Silvio. Já ti budu říkat umělecký jménem Dottore, ano? Dottore. Dottore. A teď bys měl udělat nějaký, odměnit ty lidi za ten potles nějakým trikem, fórem, něco udělat nějaký fór. No. Můžeme to zkusit jednu. Zkusit? Má, znáš něco? No. Jo, to jsem rád. Silvio. Dobře, řekni si, co potřebuješ. No, budu potřebovat vodu, peníze hlavně. Ještě si nic neudělal, už chceš peníze, prosím tě. Vodu, peníze. A no. Cigaret. Vodu, peníze, cigaretu. Cigaretu mám. Cigaretu nemůžu dát. Frety, prosím tě, vodu a peníze. Nemám. Ty nemáš peníze? Já mám tady 100 korun, no tak. 100 korun, no tak.
kolik to může být eur, já nevím. Ono se to taky furt mění, co? Tady máš 100 korun, tady máš cigaretu, jo? A tady máš vodu. Co chceš napít, nebo co? Vyhrni si rukávy, ať to není žádný trik, ať to není žádný podvod. Vyhrni si rukávy, dej mi tu cigaretu zpátky, vyhrni si rukávy. Tak, zde voda. Já budu popisovat pro ty, co nevidí vzadu, co se tady děje. Balí stovkou cigaretu. Máčá cigaretu do vody. Utrel filtr. Filtr spadl na zem. Silvio máčá. Domáčá. Drtí cigaretu mezi dlaňama. Trhá stovku. Moju. Stovka je roztržená. Je po ní. Ještě drtí stovku. No co to možné? Ježi. Klaun. No proto ty jsi veterinář, ty klaun klonuje stovky. Já ti děkuju. Tady by měl při penězích, já bych... Daj ti, uměl bys to s tisícovkou? No. Tady by měl při penězích, tak bych dal tisícovku. Má někdo tisícovku? Tisícovku. Dejte jednu tisícovku a budeme mít dvě. My. Všichni to uvidíme, jak my máme dvě tisícovky. Co pak to nikoho nezajímá? Tady, vidím, ano. Ne 500, tisíc. Tisíc. A je to tady na to takhle, no tak ještě stále, no bože, no tak. A teď, cigaretu, cigaretu, já už nemám cigaretu, cigaretu. Ty máš cigaretu? Máš cigaretu, dej cigaretu. Můžu si vidět, ne? Můžu. Když už tak už, no co? Tak. Cigareta, 1000 korun. To už je eur. Já vidím, že se o vás nepere peníze teda. Jo, vodu potřebuji. Tak 1000 korun. Teď už. Tvých. Chceš prát? Takže máčá, no. Domáčá. Filtr... Tentokrát filtrem ochutil vodu. Není to vůbec špatné. Tady ty vaše zvyky. Drtí žmůle. Timing je tam úplně jiný v Africe než u nás. To čumím. To čumím. Sliboval jsem, splnil jsem. Máme 2000. Děkujeme. Silvio Jesus Silva Alvarenga. Moment. Bylo mě tady krásné a tak já se vrátím domů a musím se vzít něco na památku. Něco na památku? No.
ale k tomu budu potřebovat něco. Budu potřebovat nádobu. Nádobu, pánové, máme nádobu. Je to prázdné? Je to prázdné. Tak to můžeme. A ještě injekční stříkačku, ale to mám. To máme nachystané tady. Injekční stříkačku. A nádobu. Něco si chce vzít na památku. Ano. Snad nemou krev. Ne. To je stříkačka na slony. Takový chobotnatec snad nejsem. Neboj se. Já si vezmu na památku toto světlo. Světlo? Světlo si vezmu na památku. Hezky. Já mám takové známé, kteří jsou členové folkloristického souboru Ondráš. A oni jezdí po celém světě, protože to je opravdu, co jsou machři, to jsou profesionálové a krásně tančí ty naše lidové tance. A nedávno oni byli v Irsku. Jako je u nás Strážnice, tak tam, kde si v Irsku, někde za Dublinem, park, a tam vystupovali různé folklorní soubory a taky tento Ondráš. A oni se nachlemtali toho irského piva, ti chlapi. Ondráš. Aby měli kuráž, aby měli jiskru, aby reprezentovali. No ale teď tam to v jejich vystoupení se trošku zpozdilo a oni kam? Všude samý Dublinan. A jenom jedna budka. A v té budce nějaký skot se zavřel. Ten na tak voní. Co teď? Jak říká Labuda, já jsem rád, že ty mobilní telefony existují, poněvadž předtím, když nebyly mobily, no tak člověk chodil po tom městě, nevěděl kam. A teď má mobil a vypadá to, že má důležité obchodní jednání. No a voní. Tady ti Ondrášovci, ti naši reprezentanti, použili této Labudovy jakési teorie a vlastně jak ty Dubliněné chodili, tak oni před tou budkou tam, oni před nima dělali, že nacvičují ty, jo, river dance, ty irské tance. A nyní oni budou vizualizovat tuto vzpomínku. Ondra. Evropa. Já jsem vždycky říkal svému národu valašskému, nespěchejme do Evropy. Čekejme trpělivě, až Evropa vstoupí do nás. To bylo chytrý. Teď se mi to nedávno stalo. Vstoupila do mě Evropa. Jsem se probudil. Teď jsem se oblíkl, teď jsem se vyčural. Všimněte si, že žádný politik neřekne, že se vyčural. Oni vždycky řeknou, tak jsem stál, on se ani neoblíkne a šel jsem. Na to, že by se vyčural. Já prostě jako politik jsem upřímný. Otevřený. Jako člověk si nechávám svá tajemství. Prostě jsem byl vyčurený. A teď do mě ta Evropa začala vstupovat. Ale pomalu, napřed to začalo od konečku prstu, takové divné chvění, něco jako dna.
Kdyby to šlo dopad přes kotníky nahoru do těch kolen a najednou nahoru a teď najednou ty nohy začaly kráčet sami, kráčely moje nohy, kráčely a kam mě to nesou? Takovou ulici a tam byla taková velká budova, já jsem s hrůzou pochopil, ty nohy mě nesly k Berňáku. Daňový úřad. Teď vidím, jak ta ruka otvírá dveře, jak jestli kanceláře, tam seděla taková ženská, dívala se na mě, já jsem se před ní zastavil, co já, nohy se před ní zastavily, a já vidím, jak ta moje ruka, no takhle se zvedla a míří mě do kapsy, já jsem pochopil, co ona sakra chce, říkám ne, ne, a ona jo, já říkám ne, jsem se chvilku bránil, a už jsem to měl, v hlavě, nejenom vím, jak ta moje ruka vytahuje moje peníze a dává je té babě. A ještě, Teď si představte, to šlo do hlavy a teď ta moje morda se začala usmívat. A no ty hlasivky provali, děkuji. A už mě ty nohy. Zase. Už mě ty nohy zase nesli domů. Takového usměvového, poctivého, který poctivě platí daně a poctivě se usmívá. Je šťastný, prostě blbý Evropan. Naštěstí, přátelé. Naštěstí to byl sen. Ručička poslouchá, nožičky poslouchají, zaplať pam. Já mám hrozně rád big beat, rock and roll, ne, že bych neměl rád francouzský chanson, jazz. Všechno, Beethovena, Vivaldi, proč ne, ale big beat, rozumíte, rock, je 10 000 lidí, teď je to všechno setmí, jenom se ozve ta solovka, štych, na to, a ten další štyl a bubeník, rozumíte? A teď už se to rozsvícoval, že tam ten basák. Vlasy, jsem blbý, já jsem se nechal ostříhat. Víte, jak vypadá basák, který zjistí, že má v druhé řadě maminku? Přátelé, takovou kapelu tady mám. Já tady mám slovenskou slavnou rockovou kapelu. Grupu, která se jmenuje Horký že slíže. Já jsem oznámil Big Beatovou prostě rockovou kapelu a vy tady opravdu, jako kdybyste měli jednu maminku v druhý řadě. Všichni. A ještě přestal nám raz rododendron. No tak prekyprím. Prekypriť. Prokyprím. Prekypriť. Prekypriť. No, tak, to se musí prekypriť. Mm-hmm. Jako prekypriť. Ano, prokypriť. Nedělej chytrýho, prokypřiť. Přestal nám raz rododendron. Pánovi, to chce opravdu nátěr trošku, tam a než to potřebuje, pojďte do toho. Rozumíte, byly koncerty, kdy se lámali židle. Aspoň my, bohatší, jsme seděli v první řadě, měli se takové malé židličky a takhle jsme na těch koncertech lámali. Jdeme do toho!
Přátelé, teď bych pozval sem do manéže znova tanečníky a zpěváky, skvělé tanečníky a skvělé zpěváky z muzikálu Cikáni jdou do nebe, který zaspívají a zatančí píseň, která se jmenuje Nane Cocha, což je v českém překladu Nemám sukni. Teď jsem pochopil, že přišla hvězda. No, ne, no tak to ne, ale to... Ono je to rozdíl, že přijde. A když přijde... I když samozřejmě jsou, máme k tomu všichni sklony. Jsou města, jsou země, kde z blbců dělají hvězdy. A z hvězd zase blbce. Já vím, o čem mluvím. A co kdybychom si tady udělali takový pokus? Jestli by se mě podařilo z nějakého blbce udělat hvězdu. Rozumíte? Showmana. Dobrovolník nějaký tady není. Málo kdo přizná, že chce být hvězda. Ne, já mám jednoho kamaráda, on je inženýr. Normální člověk, výborný kluk, ale showman to není. Nakonec se můžete přesvědčit sami. Pan inženýr Radim Novák. Tak tohle člověka, vážní přátelé, před vašima očima udělám hvězdu, showmana. Radime, ty jsi inženýr čeho? Stroje a zařízení pro strojírenskou výrobu. No, ono na tom zase tak... Teď říkám, no. No na tom taky nějak moc nezáleží, viď? Hlavně, že jsi inženýr, viď? Jo, jo. No. Tak ty chceš být hvězda, Radimku. Showman. Tak podívej se, napřed ti tady budeme instalovat takovou hospodu, protože je důležité, kam přijdeš. Pojďte, pánové. Budeme instalovat hospodu, protože to nestačí přijít doma, než, že jo? Uděláme hospůdku takovou.
Člověče, podívej se, jak oni jsou chytrý. Dva chlapy a přinesou tři předměty. Pánové, to se klaní. Klaní se. Tak Radimku, jenom na začátku prostě přijď, už víš kam, je tady tohle hospoda, běhni, jdi a normálně si přijdeš jakoby do hospody, ano? Začneme tak jenom vlastně od ničeho a budeme ho hníst a budeme ho tvarovat, až z něho bude za 10 minut, za 15, za 12. No pojď, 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 pojď. Dobrý večer. Prosil bych si jedno pivo velké, ano? No, tak ještě jedno, ano? Pojď, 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 ještě jedno musíš. Co? Ne, ne, dobře, přišel jsi výborně, to fajn, všechno je fajn, ale přišla nula. Inženýrská nula. Já nemám nic proti inženýru, rozumíš, ty musíš přijít jako někdo. Tak kolik máš roku? 36. Ne, myslím, postava, kterou budeš vytvářet, kolik by bude mít roku. Může být starší, může být mladší. Může starší. Tak starý člověk, ano? Starý dědek. Starý člověk. Kolik má roku? Starý dědek, 60. Sedmdesát. Nestačí, ale může být. 70, tak dobře, jak já 70 lidí. 70, dobře. Rozumíte, přijměte si, jak on přijde. On přišel, jako, ještě jako nikdo, jo? Jako on teda. Přijde a teď jako on neví, na kterou židli si mám posadit, teď tady takhle se plahočí z zády ke kameře, že jo, tady tohle, potom si tady sedne takhle a teď prostě je v hospodě. A teď musí přijít někdo, postava, musí přijít prostě někdo. Takže pojď, Radimku, jako ten starý muž, ano? Rosado. Jedno pivo mladý. Prostě děláš srandu ze starých lidí. Ale takovou vulgární srandu, Radime. Teď starý nebo starší člověk se může pohybovat elegantně, rozumíš? Že být příjemný, usměvavý. Kdybys chtěl být hvězda, no tak řekneš, tebe se to bolku netýká. Může být elegantní, usměvavý. Tebe se to bolku netýká. Ty se mě, chlapče, líbíš. Ty budeš hvězda. Ty, ale pojď, pojď přijít jako třeba někdo mladší, jako student, ne? Nedávno jsi dostudoval, ne? Tak student. Kolik máš, 35, že jo? No, zkusím studenta teda. Nedávno jsi dostudoval, viď? No, před dvěma lety. Ty jako student, jo, takže to máš v čerstvé paměti, no. Starší, i kdyby byl takhle starý, 70, tak třeba má jenom hůlku a pěkně prostě elegantně jde, že jo. Ne. Je prvoplánový. Tak pojď, student, pojď. Pojď, student! Ježišmarja. Já marně pátrám, v čem je chyba. Jestli i u toho starého, i u toho mladého ty nevycházíš ze sebe moc. Rozumíš? Pojď, víš co, udělejme jinak. Možná znáš ty puberťáky, takový ty adolescenty, rozumíš? No. Jo. Puberťák. Takový kolem těch 14, 15 let. Zkus to tady dole, zkus. Možná, že to bude cesta. Puberťáka. Cože? Puberťáka teda. Puberťáka, no. Teď máš...
Tady vidím taky jako nějaký... No. No. Zkusím. Tak, puberťák, no. To je právě ta puberta, to je to období, kdy všechno se míchá v tom kotli, člověk cítí vůně, neví, jak to bude chutnat. Marně hledá tu škvíru, tu díru mezi dětstvím, dospělostí, rozumíte? Takže pojď. Puberťák, puberťák, pojď, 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 puberťák. Pojď, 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 puberťák. Čekáme. No. Dobrý den. To se ještě udělí jednou, člověče, to bylo fajn, ten příchod. Pojď ještě jednou, ne, příchod, celý příchod. Pojď, pojď, to bylo ono, to je ono, jsme na stopě. Pojď, pojď. To je. Jo, to je ono. Dobrý den, takhle, ještě mám volku toto na skladě. Hezky. Výborně, to je ono. To je ono. Dej tu nohu ze stolu. Zima na chodidla, ne? Hledám si pivo velký. Máš 18 roku? Tak si dám malý. Máš občanku? Tak si dám limonádu. Limonáda došla. Ty nejsi ty náhodou od starého Nováka syn? Naschledanou. Počkej! Jak se jmenuješ? Radim Novák. Já jsem si myslel, že ty jsi od starého Nováka. Syn, ty jsi ten Radimek, viď? Víš se, tak já tě mám malý pivo, já znám tatínka velice dobře. Dostaneš malý pivo. Hele, dáš vzorek. Co, jaký vzorek? Vzorek, ne. Co to je? Pohodě, já jsem zvyklý na horší. A co to je toto? To je takový zelíčko, no. Jsem zvyklý na horší, rozumíš? Hašíš, herák, toluje na toto, ne? Ty máš hašíš? Nemám. Futr mi nic neprodá. Dobrý, a to ti jde. Ty jsi dobrý, to je dobrý, to je dobrá poloha, to je dobrá poloha. Teď tě musíme konfrontovat. Dej ty nohy ze stolu, Radime. Zebou chodidla, ne? Teď tě musím konfrontovat s někým dospělým, s někým zkušeným. Pojďte někdo, prosím nás. Někdo, prosím nás, zahrajte mě toho dospělýho. Ať jsem Netrnovskej, ne? Martine, pojď. Ne. Pojď. Ne, já tam ne, já ne. Pojď. Ne, vy jste výborní, já tady ne. Pojď, já jsem přišel na vystoupení, Bolku. No tak vystoupíš. Ne. Pojď, pojď, Martin Trnovský. Martin. Já jsem připravený na to. Martin Trnovský. Ne, on je renomovaný herec, ty budeš, rozumíš, ty mu zahraješ nějakýho, přijdeš jako Angličan prostě. Ne, to nejde, já neumím jazyky, to, já na to nejsem vůbec připravený tady nejsi na toto. Nejsi připravený, teďka. Ty nejsi připravený. Ne, já jsem přišel tak jako na vystoupení. A tady tohle, ten mrtvý holub tady, co je to? To je mikrofon, přátelé, on bude říkat, že přišel na vystoupení. Ne, tak... Pojď, pojď, pojď. Zahraj mu prostě Angličan. Přijdeš do té hospody Angličan. Ne, neumím anglicky. Tak Itala. Taky ne. To italské já znám čau, čau, a to nevím ani, co znamená. Tak zahraješ Trnavský. Ty zahraješ Slováka. Má, ty jsi Martin a ještě Trnavský. Slováka můžeš. Tak to umíš. No, blížší. Po slovensky hovoríš. Hej, haj. Hej, haj. Pardon. Tak zkusím. Ano, přijde Slovák, prosím tě, Radimku, teď přijde Slovák a ty se k němu budeš chovat. Jenom tak jako prostě v té situaci, ta postava ti jde, budeš prostě improvizovat. Můžeme. Slovák. Zasadně jsme majstři! Bolku! Já vím, my máme normálně podobné problémy. Normálně my jsme si nechali vyšachovat týma Amerikánama a vy jste jako dopletili zase na ty Kanadianiny. Ano. To je stejná paka, že asi stejně. Já si myslím, že normálně ty penalty, to je nespravedlivý. Víš, ty penalty, to je nespravedlivý. A jednou my budeme hrát, já si to tak představu, v budoucnu, že budeme hrát finále Česko-Slovensko.
Ale proti kým? To je jasný, ne? Proti komu? Proti Japoncům. No ano, tak to je dobré, lebo ty si to tam drbu sami. Ježišmarja. Já bylo líto. A to byla tragédie sportovní. Jak on před tou prázdnou bránou jejich. Teď... Tam s tou hokejkou. Teď dostal. Puk, teď viděl prázdnou bránu. Jeb to tam. A ještě se radoval. Jak on vyskočil do vzduchu, je! A teď najednou to pochopil. Na tom hotelu tam jenom stojí ten trenér s tím masérem a kapitán toho družstva. A on tam přistrouhá tu hokejku. Jo, koto, sako. Mě ho líto, líto mě ho. Slovák dobrý, víš. Víš se, tak zahraje Rusa. Pojďme dál na východ, to bys mohl Rusa, ne? Nemusí Rusky do... Rusky, Rusa zare. Radimku, teď ti přijde Dej ty nohy ze stolu. Sebou chodidla, ne? Sebou chodidla. To je oprůst, jo. Radime, přijde Rus. Velký národ, rozumíš? A ty jsi budoucnost naší země. Chápeš? Budoucnost naší země bude se konfrontovat s velkým národem. Radimku. No, tak Rus může. Martine, nedělej tyhle schválnosti. Nedělej schválnosti, já jsem dělal Rusa. Ty vypadáš jako jediný člen Alexandrovců, co přežil ztroskotání ledoborce Krasin. To je papacha, jo? Popocha! Rusa, jak si ho pamatujeme, sakra. No, tak přijde Rus, jak si ho pamatujeme. Dáš vzorek? Ale nech to, ale... To je v obrovu. Co jsi viděl v televizi? Přijde Rus, radíme. Co jsi viděl v televizi? To taky tam olej, ne? Tak Rus, přijde Rus. Můžeme. Takhle, kdyby se nás báli 68. My si pořád nerozumíme, Martinku, já myslím prostě Rusa, jako takového nového Rusa, novodobýho Rusa, jako něco mezi tou balalajkou a samopalem. Takovej ten karlovarskej, ne? Dej ty nohy se stolu! Zebou chodidla! Nemontuj se do toho! Víš, co mě napadlo, Martine? Takový karlovarský Rus. Rozumíš, jak se říká ten nový Rus? A nebo ne ani karlovarský, víš, jak jsou takový ti Rusové jako polomafie, nebo to nevím, jestli zrovna ty karlovarský, tak jako někde z té Perlovky, nebo tak, rozumíš? Jako trošku pasák, trošku gangster, bývalý sportovec možná, víš? Takové něco, jo? Můžeš? No, zkusím. Tak, dej ty. Herko, když je ti zima, když tě zebou chodidla, tak si sakra udělíme kompromis, tak Radimku, tak dej si tam jednu nohu, ohřej si. Teď je ohřátá, dej si tam druhou nohu. Ohřej si, až je ohřátá, tak a takhle střídat, no. A nemusí tam být obě ty nohy pořád. Střídej. Tak, pojď, nový Rus, pojď, pojď. To je ono, to je ono.
kluk odejde. Ať ten kluk odejde, já nemůžu za něho ručit. V pohodě, já dohulím a valím. Ty nedohulíš, ty valíš. Nevalím. Valíš. Nevalím. Valíš. Nevalím, hulím. Посмотри, знаешь, где я работал? Я работал в Москве на ЭКГ в КГБ. Я не могу валить. Почему? Уча мне таси. Как таси? Кто були? С биологии. Как уча тебе таси? Почему ты не тасишь тоже? Это подарок от Стрейду, ты возьмешь его, одежь. Fuck you! Что fuck you? Как fuck you? Не, это fuck you. Fuck you. Это не это fuck, ано, это fuck you. Якоже йо? Йо. Якоже, та чештина, но то є загадний язик. Ти вого! Та й прямо правдовська. Та, ти можеш її вискоше. Fuck you. Так, Мартин Дровський, Радим, Нова. Vážení přátelé, ano. 33. Manéž se končí, my vám děkujeme. Děkujeme ještě jednou. Dobrou noc. Tento pořad sponzorovali Hamé, Řempo Holoubek a Starobrno.